Jak už asi víte, Logan Paul a jeho fiancé Nina spolu čekají dítě a na gender reveal uspořádali wrestling zápas u Jakea na zahradě. Pokud vyhraje růžová, je to holka. Pokud vyhraje modrá, je to kluk. Přesně takhle byste měli rozbít to tlačítko odběru. Borci si tam mlátili dobrých 10 minut v kuse, ale na konci se stalo něco nečekaného. Růžovej se nasral na rozhodčího a sundal ho na zem. Do ringu proto skočil Logan a nechal vyhodit růžovýho fightera. Ten si to ale nenechal líbit. Začínalo to už vypadat, že vyhraje modrá, ale opak byl pravdou. Jest borci, Logan Paul bude mít dceru a Jake bude strejda. Jeho dcera se narodí asi v září, takže doufám, že do té doby budu mít milion odběratelů, prosím dej odběr.